Ahojte, tady Medva a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že se s Gulišem pokusíme rybařit. Jsme v Itálii, kousek od Vieste, a koupili jsme si za 8,50 euro průd. Tak a podíváme se, co v něm všechno máme. Tak, už by to bylo skoro vybalené. Tak, máme vybaleno. Tak Gulišu, myslím, že máme co skládat. Tak co tam všechno je v tom? Máme tam, vidíme, navíják. Navíják, struna. Tady je nějaký takový ten plováček, nebo co to je. Co to je? A ten navíják. Tady máme nějaké olůvko. Háček. A tady je samotný blud, který je za 8,50, teda luxusní plastový. Tak jsem zvědavý, jestli tam na to něco chytíme. Tak, navíják jsme přišrubovali, ale nevíme, jak tam máme toto přidělat. To znamená ten splávek, nebo jak se tomu říká, háček a jakési olůvko. Tak půjdeme po kempu a někoho poprosíme. Takže asi hodinu jsme chodili po kempu a konečně jsme došli na pláž a zjistili jsme, že to umí plavčíci. Tak jsme je poprosili a teďka nám s tím pomohli. Takže tady můžete vidět náš prut a plavčí studuje, jak se to tak vůbec předělává. Takže plavčí s nám už pomohli s tou udicí. A teďka za to, že nám to udělali, tak jim půjdu dát tyto sušenky. Tak, položím si udicu a do ní je dám. Mají sušenky a můžeme jít chytat. Takže už tady máme náš prut, už jsme došli na útes a můžeme začít rybařit. Dávna tu máme. A jdem na to, Gulišu, ne? Jdem na to, tak to nahoď. Tak a teď budeme už jenom čekat, že? Jo. A když něco chytíme, tak se vám ozvem. Ahojte, tady Medva. A včera jsme teda nic chytili. Až na nějaké výjimky. Například Guliš chytil kraba, který mu spadl z udice. Já jsem včera taky chytil kraba, ale taky mu spadl z udice. Potom, jak jsme šli z pláže, jsem chytil schody. A na pláži jsem dokonce chytil i samotného Guliša na ulici. Zamotala jsem ve vlasech. No a dneska jsme to zkoušeli. Párkrát nám zabrali ryby, ale nepovedlo se nám je vytáhnout. Pak jsme se rozhodli, že vezmeme lehátko, pití, možná čepicu a poplaveme na ten malý ostrov tady za mnou dozadu. Ten malý ostrov chytat ryby. Takže lidi, my jsme byli na tom ostrově s Gulišem a podařilo se nám chytit dvě ryby. Vzali jsme si sebou na ostrov to lehátko, aby jsme to měli na čem vést, udici. Pak jsme Guliš tam naloupal na tom ostrově návnady a
vzali jsme si tam pití a byli jsme rádi, že jsme si tam vzali sušenky. To máme 5 věcí, protože kdybychom si tam ty sušenky nevzali, tak teďka tady tyto ryby dvě nemá, tady asi nemáme, protože jsme to vezli v sáčku od sušenek.